Co jsou vlastně ti nebo ty Darkinové? Darkinové jsou podle příběhu citlivé, cítící, nebo chcete-li pociťující zbraně. Má jich být 5. A to Rast, který se snaží ovládnout Kaina. Dalšími jsou pak Varus a Aatrox. Poslední 2 zatím neznáme. O přítomnosti dalších 2 Darkinů se můžeme přesvědčit v jednom z tauntů, který má Kain vůči Varusovi. There is the 3 of us, 5 of us. Well, together we will lay waste to this realm. Darkinové ještě ve své lidské podobě byli boží válečníci, jenž sloužili Šurimě a jejímu císaři Azirovi. Kdysi výteční bojovníci a vojevůdci šurimských vojsk byli po několik století na vrcholu své slávy. Tito vysoce uznáváni válečníci byli speciální tím, že si prošli rituálem vyzdvižení. Nebezpečný rituál podstoupili jen ti nejlepší bojovníci ze Šurimy, jako třeba Renekton či Nasus. Proces, při kterém byly jejich schopnosti vylepšeny silou slunečního disku, jim také přinesl nesmrtelný život. Šurima měla tedy svoje elitní bojovníky zvané Ascended, neboli vyzdvižení. V den, kdy měl být takto vyzdvižen i samotný císař Azir, byl ale zrazen a zavražděn. O několik tisíc let později byl ale zase oživen. To je ale příběh na někdy jindy. Po Azirově smrti tyto nesmrtelné bytosti neměl kdo vést a ti pomalu ztráceli svůj účel. Na povrch se pomalu drala jejich ega a ctižádost. Začali sami sebe vnímat jako právoplatné dědice celého světa. Naučili se zakázanou magii, což změnilo jejich myšlení a priority k horšímu. Už to nebyli ti boží bojovníci. Roztroušené smrtelné obyvatelstvo tyto nové krutovládce pojmenovalo Darkinové, což byla šeptem pronášená kletba, kterou je možné volně přeložit jako padlí. Počáteční nadšení ze smrti a krve prolévání se počasí zmocnilo myslí Darkinů a po letech křehkého spojenectví se obrátili proti sobě. A to byl začátek Darkinské války. Darkinové v soubojích proti sobě poštvali celé národy a jejich běsnění mělo za následek nespočetné množství životů. Zdálo se, že nesváry těchto odpadlých božských válečníků budou mít ty nejhorší možné následky a přivedou smrt všemu a všem. Targoniané však přišli na způsob, jak situaci zachránit. Svou vychytralostí a znalostí řemesla se jim podařilo rozhněvané řádící Darkiny svázat a převést jejich duše do zbraní, které sami o sobě nesvedly z hola nic. Bylo nade vše jasné, že takovou sílu lze spoutat, ale ne zničit. Proto mágové ukryli zbraně daleko ode všech a snažili se je chránit, aby nepřišli do nesprávných rukou. S rozrůstající se civilizací však nebylo možné tyto artefakty ochránit a zbraně se pomocí živých bytostí znovu staly nástrojem zkázy. Pojďme si tedy představit ony 3 padlé bojovníky, které doposud známe. Kain svádí vnitřní souboj s Rastem, což je jeden z těchto Darkinů. O Rastově životě předtím, než byl uvězněn do jeho zbraně, nevíme skoro nic. Prakticky jen to, že sloužil Šurimě a byl jedním z božích válečníků. Po jeho uvěznění o něm nebylo dlouho slyšet, dokud ho nenašli Noxejci. Ti chtěli tuto zbraň použít pro sebe. To jim ale překazil Kain, který povraždil karavan Noxejců převážející tuto válečnou kosu. Získal Rasta a od té doby s ním svádí vnitřní souboj o nadvládu nad ním samotným. Lučištník Varus býval kdysi zářným příkladem věrnosti a ctnosti šurimské říše. Jednoho dne byla napadena jeho domovina, zatímco ostatní opouštěli své pozice, on sám zůstal. Rozhodl se totiž, že dodrží své přísahy a povraždí útočníky. Když ho našli vyslanci z armády vyzdvižených, klčel a meditoval mezi mrtvolami svých nepřátel. Působil velice chladným až vražedným dojmem i na boží válečníky. I přesto, jakožto uznání jeho kvalit mu nabídli místo mezi nimi. Byly to ale jeho zabijácké choutky, které mu zvrátily mysl. Varus si totiž liboval v utrpení svých nepřátel. Působil jim takovou bolest, ze které doslova zešíleli předtím, než je zabil. Nechal se pohltit svou touhou po pomstě natolik, že si ani neuvědomoval, že Šurima ve válce nakonec vyhrála. Až tak byla jeho mysl plná nenávisti. Od smrti Azira uběhlo několik století a jedna krutost střídala druhou, až v tom Varus neviděl žádný rozdíl. Zůstal z něj jen bezcitný zabiják. Ve válce Darkinů byl tak jako ostatní jeho druhu uvězněn do své zbraně. Na tu náhodou narazili 2 lovci, jejich těla Varus uvězněný v luku pohltil
a přetvořil ve svou ideální tělesnou schránku. Lidské a dárkinské stránky tohoto tvora se přesto neustále prolínají a občas se některá z nich nakrátko ujme plné vlády, jen aby ji opět ta druhá zase vytlačila do pozadí. Nakonec jsem si nechal toho nejzajímavějšího z Dárkinů, a tím je Aatrox. Ukazuje to i fakt, že má ve hře skoro 300 hlášek a interakcí s ostatními šampiony. Skoro na každého šampiona má nějaký svůj názor. Některé jeho poznámky se týkají jeho příběhu, jiný si z ostatních zase dělá vyloženě prdel. Čehož jste si určitě všimli, pokud už jste ho někdy hráli. Scissors for legs. Okay. I thought I had seen stupid designs before. Určitě je pro příběh hodně důležitý, jelikož se mu dostává takové pozornosti. Mocný šurimský šampion jménem Aatrox byl předveden před sluneční disk a přetvořen na jednoho z vyzdvižených, neboli božského válečníka. Jeho křídla zářila zlatým světlem a zbroj se třpitila. Vedl šurimská vojska do každé bitvy. Jeho chování bylo tak spravedlivé a správné, že se ostatní boží válečníci vždy shromažďovali po jeho boku v čele šurimských armád. Kdykoliv byl povolán do bitvy, přišel na pomoc bez jediného zaváhání. Aatrox byl bez pochyby to nejlepší, co celá Šurima dokázala nabídnout. Válka, jenž jeho národ vedl, byla ale dlouhá a nemilosrdná. Po mnoha letech zoufalého boje sice Šurima zvítězila, všichni ale byli navždy poznamenáni tím, proti čemu čelili a o co všechno přišli. Dokonce i ušlechtilý Aatrox. Během válek Dárkinů, které pustošily celou zemi, byl Aatrox vylákán do bitvy. Nikdy se žádného protivníka nebál a byl se svou armádou připraven. Až příliš pozdě mu došlo, že byl podveden a lapen do pasti. Síla větší než 1000 mrtvých sluncí ho vtáhla dovnitř meče, který už si do bitvy vzal nespočetněkrát a navždy s ním svázela jeho nesmrtelnou esenci. I know it was you, trickster. You gave them the tools to trap me. Come, let me kill you. 1000 times isn't enough. Ta zbraň byla vězením, ve kterém se jeho vědomí dusilo v nekonečné temnotě a dokonce mu odňalo možnost zemřít. Po staletí se vzpouzel tomuto pekelnému omezení, dokud nějaký smrtelník nebyl natolik bláhový, že se pokusil tuto čepel opět použít. Aatrox se této příležitosti chopil, vnutil svému nositeli svou vůli a napodobeninu své původní podoby. Ačkoliv tento proces z nového těla rychle vysál veškerý život. V následujících letech si Aatrox vypěstoval spoustu dalších hostitelů, mužů i žen. Naučil se ovládnout smrtelníka jediným dechem a v bitvě zjistil, že dokáže na svých obětech hodovat, aby ještě více vyrostl a zesílil. Aatrox cestoval po zemi a zoufale hledal způsob, jak si navrátit svou starou podobu božího válečníka. Po čase si ale uvědomil, že se z meče nikdy neosvobodí. Těla, která kradl a krutě přetvářel, mu začala připadat jako výsměch jeho někdejší slávě. V srdci mu rostlo zoufalství a zášť. Nebeské síly, které Aatrox kdysi stělesňoval, byly nyní zprovozeny ze světa a někdo už si na ně nepamatoval. I have no goodness left. It was taken from me, stolen. I am the nemesis of life. Tato nespravedlnost ho rozčilovala a tak přišel na řešení, které by dokázal vymyslet jen zoufalý vězeň. Pakliže čepel nedokáže zničit ani se z ní osvobodit, přijme místo toho zapomnění a zkázu. Nyní Aatrox pochoduje vstříc nemilosrdnému cíli a přináší smrt a válku všude tam, kam vkročí. Úpěnlivě se drží slepé naděje. Dokáže-li přivést veškeré tvorstvo do poslední apokalyptické bitvy, kde bude zničeno všechno, pak možná přestane existovat on i ona čepel.